Čau lidi, vítám vás u prvního gameplaye na Minecraft. Můj první. Vítá vás Leandra99 a Kostom. Video na Čau. Arctic Combat. Ukážeme vám malý se Ikariami. Video. A předvedu vám Arctic Combat. Tak a kam jdeme? Takže, já jsem už pětka, tady máte levely. Dobře. Jak se jmenujete, jak on potřebujete. Tady dáme inventory. Tady máte své věci, že máte 50 000 coins. A můžete si vlastně koupit, jakou chcete si vyzat, jenom maximálně tam za 55 tisíc coins. Za 54 tisíc, no, všechno levy. Já jsem to je strašný. Tato zma vypadla dobře. Ne, to na ní ušetřím, ta vypadá úplně krásně. Takže dobré, jsem se ani nevšiml. Takže jdem. Video, dobré. Tady máte primární, sekundární to. Takže, a chceš jít vlastně? Jo, do toho vězení našeho? Jo, můžem. Máte mise, se sám nevím, jak se odklikávají, ale to je jedno. Takže, a teď je hře, tady máte hrůzný hry. Ty jsi to zakryl? Mosková, jo, tady se mi dařilo. Bacha, co nepíchneš. Takže sem půjdu. Tady se nám to načítá. Au. Možná udělám level, než to hraju, takže super. Než to dohraju, prostě udělám level a uvidíte, jak se dělají levely, jak to poznáte, jaký blbosky. Tady vidíte, Moskva, to je dobré, to je hezké, tady na té se hej, daří, počkej, já vyhlas, abysme se to... Ty vole! Daří, ale pozor, tady jsou bomby, že ten vrtulník může na nás dávat bomby a helikoptera, co na nás střílí, to je fakt blbý, když to je na vás. No, dneska tady není můj kolega. Hej, mám tady tak světlo. No, dneska tady není můj... Počkej, já dám nahoj. No, právě přišel. Tak, to je lepší. Ahoj. Já jdu dolů, jo, zatím. Je tady, dobré. Ty jsi byl? No, to neřeš, ne. Zpátky k videu. Takže, jdeme. Už zase to děláš? Tady, F-kem. Já? Už ne, no. F-kem berete zbraně ze země, že jo? Hej. Co je? To děláš ty? Houby. Mě zabije, vole. Já si dám život, já jdu na ně, vole. Já mi tady nějakou velkou místnost. No, to je prostě chodit šipka. Já pořád nevidím, já to donesu tady dolů. To je nebezpečná zóna, musím jít odsud, tady vrtulník, že jo. A zabil mě. Hej. No, toto je pro mě nějaká hra. Tady tato, této hře se dávají strašně lehko kily. No máš potom nějaký krumpáč. Krumpáč? No, mě dochází. Tak jo, já se potom pro něj stavím. Já jdu dom. Topí. Ne, to je čo zombík, vole. Jo, mě zabije. Ne. Z každého zbraní tady zabijete každého, fakt. Tak, já jsem tady ta světlo dolů, takže jestli budeš vidět. Ze všem. Železnej nebo dřevěnej? Železnej, please, protože já mám tady dřevěnej a je hnusnej. Topí, tle, kde je zas? Ty vole, já nemám žádlo, já si máte tady heal pack, heal packy? Kam byl zatím? To je vlastně životy, ne? Ty vole. To je, to musím trochu upravit, to je hrůza. Já se portnu k tobě. Jo, tak já už to chytám. Tady má to respawn, takže... Dobré. Počkej, jo. Já jsem mrtvej, počkej. To má respawn, ty. Já jsem tady byl skočil, ne. Zmeky za... Já... Buď tam, jo? Jo. Já už jsem tu věci. No, teď tady se vrtám, takže... Možná budete slyšet. A, dobrý. Už mám věci zase. Prostě děláme novou kuchyň. Takhle. Mám prstačku, no. Počkej, jo. Můžeš. Zase mi dala headshota, to nechápu. Všichni mi dávají headshoty. A, teď to vypadá slibně, vole, dám si granská. Jsi tu? Hodí. Mám? Jo. Zkusme to ještě malý udělat. Já můžu tam. Jsiš tam. Jo, díkec. Ty to předáváte furt headshot, já ji můžete. Takže byl zase za mnou, víš. A tady můžu natáčet, můžeš jenom 10 minut, jo? Já vím. Nevadí, tak to zároveň. Tak to srovnáme. Dívej, sledej, teď tam vybuchne krásně. To bude krátké videjko. No. Granát. Tak co budeme dělat, jo? No zase mi dali čota, ty. Jsme to tady chtěli potom upravit, ale uvidíme se v dalším díle. Jo. Ještě chvíličku tady budou. Leonardo da Vinci, vole. A ty budeš říkat konec, jo? Jo. Helpeky, super, tak jo, teď jdem na něj. Hej, to jsi neměl teď říkat, ale ten no. Ty vole, jsem spadl. To je naše první video, takže...
Je můj. Health pack. Health pack. Já se potom kouknu. Tak ne, no. Na co? Na to videjko. Já mám ten ekran na YouTube. Ne, health pack. Uh-huh. Jak, jo. Může být městko. To je palik, to je. Tak, nebo to dej na svý. Mám to dát na svý, ale jak? Ne, já to zkusím někde na můj. Ty vole, to je náš. Tak si vytvoř. Já mám. Aj zlo. A kdyby jsi to neuměl, já mám aj na svým profilu, jo, nějaký videa. Jo. Shake a tak, takže. No, tak jo. No, asi to bude konec. No, půjde, to nějak vyplně. Taky kraviny třeba. Já jsem levná. Ještě chvilku. Ještě chvilku máme, no. Vole. Se stává, jsou lagy, vole, zabili se. Já už, mě už dochází krumpáč. No. Chceš? Jak máš dřeviny? Nemám. Ty vole, ne, to mi dá hečka. Hečota, no. Dělej krumpáčem ty. Dobře. Já budu mít lopatu. A když tak vem nějaké světlo. Já to vezmu ještě. Já vemu světlo. Já nemám. Oho, oni jsou tady, no. Tak to... Ne? A hodím Granska. Nevá. Granska říkám, protože mi to je taky divný, ne? Tady budeme mít nějakou místnost, ne? Dám si Granska. Se omlouvám, já kašlu jak svíňa, vole. Jo. Jo. A se snu do piči. V březnu a je zima, ty vole. No. Já to trochu tady ještě nahoře upravím. Ty, protože to je fakt musný. Potřebuješ něco, nebo? Ne, já mám celkem tak všechno, že? Když tak potom řekni, když něco budeš chtít. To co máš? Já mám krumpáč, a ten, ty máš jenom jeden krumpáč, ne? Mhm. Tak ten nechci. Je, sorry, že jsem se něco dělej. Dobrý. Čilej, vole. Mám to zničit? Jo. Já ho zabiju, hajzla. Já se jdu napít. Jo. Já to nechám tady tak. Vypadni ty, hajzle. Jo. Ne. Tak jo. Já ho chci zabít. To je pěkný, tady uděláme potom nějaké ozdobky. Co bysme tady ještě mohli vylepšit? Já budu takový... Tady budu taková chodba. Dobrý. Řekl. To. Tady byly nějaký schody, bych řekl. Já mám schody. To bude už konec, takže... Naschledanou. Tak. Bych to udělal. Takže budeme takový čau. Kolotože, kdyby nebylo. Jaký kolotože? Uvidíš, počkej, jak to udělám. Je, tady je tma, hej. To je, no. Už se kouknout ven. Jo. Nechám se překvapit, hej. Potřebuješ písek? Nepotřebuju, ale prasne mi krumpáč. A už mi je prasklo. Tak já jdu pro další. Jo, no vezmeš mě, nebo si mám mít? Já vezmu. Jo. Vyrobím 4 krumpáče. Jo. Potom musím vyrobit světlo, hochu. Nějak to se fakt nedá. Mám vyrobit? Ne, zatím ne. Až potom, až to bude trošičku hotový. Vy mne točíte? Ty vole. Vyrobil jsem 6 krumpáčů. Jo, každej 3, ne? No, jo, jo. Nebo jestli chceš víc, tak... Ne, 3 každej. Jo. Oho, já se k tobě zase portnu, ale. Jo. Mám to tady ještě. T, P, A, C, T. Máš je? Jo, díkec. Dobrý.
Ale světla jsem, čekaj, vyrobit, mám vyrobit světla nějaký? Ne, dobrý. Já jim můžu, já mám uhlí totiž. Aha. Já můžu vyrobit. Já chci, mám, já tady mám, počkej, tady to tak dáme, tak jo? A já musím truhlu, čekaj. Ale to je jedno. Mám aspoň tohle. Jedu do domečku. Jo, a já tu tady zatím kopat. Já mám 41 uhlíku. Jo, tak to bude dobrý. Počkej, ale nemám tyčky, jo, mám vlastně. To ano. Kde je crafting, jo, tady? Tak. Trochu to tady upra... Jak se to vlastně vyrábí, ne? Už to mám. Jo. Další místnost tady kolik bude? Kolik mám tak vyrobit těch světel? Tak 20. Dobře. Já nevím, jak chceš. Tak jo, klidně, jako mě vybrání v tom nic. Jo, tady jsou, tady je uhlí. Juchu. Mám co kopat, no. Udělám jich 30, už mám 32. 40. Ne. Já mám... Já si to dám zpátky do truhlí. Já mám uhlí už 10. 10 uhlí. Dobrý. Já jich mám dohromady 30. Těch uhlíků mám 31 a těch pochodní už mám... 40. Já se zase to vyportnu. Jo, čekej. Já si trochu tady... Můžu až. Mhm. To... Chceš vyhodit pochodně nějaký? Mohl bys si. Aspoň tak 6. 10. Tak jo. Jak chceš prostě, no. Díkec. Zatím to můžeš osvětlit dole. No, takže já bych asi to už ukončil. Tak jo. Tak se mějte a uvidíme se v dalším díle. Takže, čau. Čau.